Přeji vám všem dobrý den. Dneska se podíváme na další anatomickou zajímavost, se kterou pracuje kraniosakrální terapie. V tomhle dnešním rozboru se ponoříme do toho, jak se zdánlivě obyčejný, jemný dotek terapeuta může dostat až k opravdu hlubokým anatomickým strukturám. A víte co? Právě tohle by mohlo být vysvětlení, proč tahle metoda často pomáhá u tak běžných problémů, jako jsou třeba chronické bolesti hlavy, nebo ten pocit věčně stuhlého krku. Tak, co nás dneska čeká? Nejdřív si řekneme, proč nás vlastně tak často bolí hlava od krku. Pak si představíme ten klíčový systém, se kterým terapie pracuje, no a potom se podíváme na jeden naprosto fascinující anatomický detail, ukážeme si, jak se s ním dá pracovat a nakonec to všechno hezky propojíme dohromady. Ruku na srdce, spousta z nás zná ty otravné, přetrvávající bolesti hlavy, kterým se odborně říká cervikogenní. Možná vás to ale překvapí. Jejich příčina často vůbec není v hlavě samotné, ale skrývá se ve složité spletě svalů a nervů v našem krku. Tak se na to pojďme podívat zblízka a prozkoumat ty anatomické důvody, které za tímhle velmi běžným propojením stojí. Abychom ale pochopili terapii, musíme nejdřív porozumět systému, na který cílí. A to je systém naprosto klíčový. Představte si ho jako takový jemný, ale nesmírně důležitý hydraulický systém. Je to v podstatě ochranný oblek pro naší centrální nervovou soustavu, tedy pro mozek a míchu. Obaluje je, chrání a vyživuje. A odtud taky ten název, že? Kraniosakrální. Krásně to popisuje jeho rozsah od lebky, latinsky cranium, až dolů ke křížové kosti, latinsky sacrum. 5 gramů, to je skoro nic, že? Asi jako váha 1 pětikoruny. A přesně takhle neuvěřitelně lehký je dotek používaný v kraniosakrální terapii. Právě taková jemnost je totiž klíčová pro komunikaci s tímhle extrémně citlivým systémem. Dobře, teď se pojďme přiblížit a zaostřit přímo na krk, protože to je naprostá křižovatka všeho možného. Svalů, kostí a hlavně nervů. A právě tady, z krku, máme něco, čemu se říká krční pleteň. Je to takový hustý svazek nervů, který vychází z prvních 4 krčních obratlů. Je úzce propojený se svaly, které dobře známe, jako jsou trapézy nebo zdvihač hlavy. A když je v téhle oblasti napětí, může to způsobit celou řadu potíží. Od bolestí hlavy a migrén až po problémy s polikáním nebo divné pocity brnění a znecitlivění. Tak a teď se dostáváme k jádru našeho dnešního zkoumání, k jedné naprosto fascinující anatomické zajímavosti, která to všechno krásně propojuje. Odpověď je ano, překvapivě ano. A tohle zjištění docela zásadně mění náš pohled na to, jak vlastně bolesti krku a hlavy vznikají. A tady ho máme v plné kráse. To, co teď vidíme, je neuvěřitelná věc. Je to fyzický můstek z měkké tkáně, který spojuje jeden z malých svalů na bázi lebky přímo s tvrdou plenou, což je, jak víme, ten odolný obal chránící naši míchu. A aby bylo jasno, tohle není nějaké nepřímé spojení. Je to doslova přímé mechanické propojení. Jako byste tahali za provázek. Co to tedy znamená v praxi? No, jednoduše řečeno, tohle anatomické spojení nám dává jasný a přímý mechanismus, jak se napětí ze svalu může přenést na nervový systém a způsobit přesně tu bolest, kterou známe jako cervikogenní bolest hlavy. Dobře, takže víme, že tam to spojení je, ale co s tím? Jak se s tím dá terapeuticky pracovat? Ten terapeutický přístup je vlastně velmi jemný a logický. Všechno to začíná palpací, terapeut v podstatě jenom rukama naslouchá tkáním a jejich rytmu. Potom hledá takzvané restrikce, což jsou místa, kde je pohyb omezený a kde se drží napětí. A nakonec pomocí opravdu jemných technik podpoří tělo, aby si to hluboko usazené napětí uvolnilo samo. A to i v oblasti toho našeho myodurálního můstku. Cílem je tedy ošetřit tyhle hluboké svaly pod lebkou a tím snížit ten přímý tah na tvrdou plenu. A to může potenciálně odstranit samotný zdroj bolesti a dysfunkce. Ale uvolnění svalů je jenom část příběhu. Jak totiž uvidíme, účinky téhle terapie často sahají mnohem dál než jen k fyzické úlevě. Protože kraniosakrální systém je tak zásadní pro celkové fungování těla, uvolnění blokád v něm může spustit takový dominový efekt. Může to pomoci řešit nejen fyzické problémy, ale i ty, které jsou spojené s traumatem, se stresem a s tím hlubokým propojením naší mysli a těla.
A to nás přivádí k té úplné podstatě celé metody. Je to celostní, holistický přístup, který vnímá zdraví jako souhru fyzických, mentálních a emocionálních aspektů našeho bytí. Právě existence struktur, jako je myodurální můstek, nám připomíná, že spojení mezi naší myslí, svaly a nervovým systémem jsou mnohem přímější a složitější, než si možná běžně představujeme.